2001 a 2 holky i kluci běžíte dohromady. Tak poběžte. Na konci dala Eli. Takže právě nedá, nemá kneci, prostě to je. Víte jaká, 1000 metrů, stejná jako běžela ta kategorie před vámi. Jo. Pobíháte kolíky, bíháte do lesa, na konci cesty smyčka 150 metrů a bíháte zase dolů zpátky na hřiště a do cíla. My jsme spojili, aby se trošku zahodili.